28. června. Vy samozřejmě všichni jste zvaní, vstupenky jsou v předprodeji, dají se nakoupit. Chlapi, vy jste připravení? Jestli jo, dejte všichni ruce za záda, obě dvě ruce za záda. Spojete je tam. Výborný. Ten z vás, kdo vyhraje, vyhrává dvě vstupenky na akci, kterou si vybere a vyhrává půl litra vodkové pálenky. Chlapi, připravte se a do toho pití se dejte 3, 2, 1, teď! Co na to rozhodčí? Já myslím, že borec v černým, prosím tě, pojď za mnou.